Zdravíčko, mé sněžné milované vločky, vítám vás u našeho dalšího dílu ze hry Uncharted 2 Among Thieves. Pardon, máme tady malý target. Tada. Vyřešeno, pohodinda. S tím, že natočím tohle z toho zrovna v ten moment, co jsem dotočil ten předchozí díl, jo, jenom abyste nemysleli. Jenom jsem nás dodal na místo, kde jsme právě skončili. To si píš, že jsem naživu. Kámo, kolik vás tady? Já to napravdu, když tak vidím, jo? No neříkej, jak do vás tady asi kropí jinej. Tak, hlavičky lítají, tyjo, dneska to vypadá, že jsem docela ve formě. Ale aspoň co se... Come on! Alespoň co se teda našich headshotů týče, dobře, ten mi to trošku pokazil. Dobře, a? Kámo, to nebyla... Dobře, tohle to... Už asi hlava nebyla, to bude stačit. Jo, ty jsi to udělal hezký, kamaráde, to by se to povedlo nadmíru. No, ale každopádně vezmeme si tohleto s tím, že... i když máme tady zase nějaký ty AKčka. Teda AKčka M16, kokotko já. No hlava to byla, ale ne tak, jak bych si přál. Dohodíš tam, Nate, ne? Abych byl rád, protože tam máš dva na jednom místě. Dobrý, máme aspoň jednoho LOL! Mrdo toho jednoho rozhodilo, zrovna chtěl házet granát. Takže ho to trošičku vojebalo, to je super. Ty kráso, dneska tam ty hlavy létajo! Kamo. Ale fakt jako, už beze srandy, kolik vás tady je? Wow. Okej. Okay. OK, jsme v klidu. Chill. Ne, ještě rozhodně není chill. Odkaď? Jo, tamhle odsaď. Tam jsou dva. Kamo. Jaký kurzburst ty seš? To jsem nechtěl tak úplně, tenhle ten druhý samopal, ale... Dobře, beru to zpátky, tohle to bylo cool. Tyva, teďka by se mi hodila ta brokovnice. Ne, on se mi nechtěl, přelíst za to, do prčic. Tohle to bylo sakramensky blízko. Okej, tohle to není úplně dobrý. Já hlavně nevědím ani... Dobrý, on má docela čas, koukám. Dobrý. A to nevidím. Kam, ono to na ně fakt nestačilo, to si děláš srandu ze mě. Dobrý, ten je. No dobře, to jsem... To nikdo neviděl! No, takhle jsem to chtěl i předtím, moc nám to ale nevyšlo, ale naštěstí teďka už jsme v pohodině, každopádně tady něco vidět je docela umělecký kousek, s tím, že není to nějaký extrémně... Jo, už chápu, najednou, jakmile jsme tady to dodělali, tak se budeme pohybovat znatelně pomalejš. Já to beru, já jsem si tady chtěl jen pozbírat pár nábojů, ale evidentně to bude dneska těžký. Hele, já tak nějak vím, kam mám jít, takže v pohodě, ale jak jsem říkal, rád bych pozbíral alespoň nějakou tu munici, pokud to bude možné, protože přeci jenom člověk nikdy neví. A přeci jenom tady třeba nacházet takhle ty granáty je fajn, nejde, ne, abych byl, jako já vím, že je zima, že jsi promrzlej na kost a pravděpodobně i zároveň jako si ztratil docela dost krve, ale pořád bych tak trošičku se pohyboval, byť jen malinko raději. Ale hele, jo, tady se můžeš zahřát. Je dobrý, ne? No, už trošku zrychle, tak trošičku tě prohřejem. To bude i takový čerstvý vzdoušek, dá se říct, jo? Ono z toho pravděpodobně to převáželo palivo, takže to bude
jen hezky nasát tu lahodnou vůni, pojď. No vidíš, jak seš najednou zdravej jako rybička. Dobře, tak ty jsi to musel trošičku, že jo, takový trošičku, no dobře. Nemůžu říct na čutálistu, protože ten už by byl dávno mrtvej, ale já taky. Emma, kalau saja tak sempat je, siapa salah kau, kau mesti topor. How did I get here? Kadis je, kira jurumbu lega di caya umare. Kira masih bersu de cembur. How long have I been out? Ya, tung, tung. Thanks. No, that's plenty. I'm sorry, I don't understand. Ya lang. Thanks. Yeah, kira debo yinbe. Yeah. Sure. Shepherd can't go there. Sure. Go carry him to the cage. She's good there. The hell am I? Sure. You name the show. Guess I'm supposed to follow him. Well. Našli jsme si novýho kamaráda. Jo, tak nebudu lhát, ale tohle to mi hodně, hodně připomíná poslední Tomb Raider, která mě teda vůbec nebavila. Je to hra, kterou jsem po sakra dlouhý době nedohrál. Jej, hele, máme tady jaka? Můžeme ho pohladit? Bu? Nechceš na ně nasednout? Ale jako vesnička pěkná, neříkám nic. Does anyone speak English? I got it. Follow you. Go somewhere. Takže jsem zvědavý, kam nás zavedeš, pravděpodobně za náčelníkem. Ale jo, rozhodně malebná vesnička. Excuse me. What? Wow, ale jako na to, jak je ta hra stará, tak to i to prostředí samotný je pěkný, ale tak ono přeci jenom vždycky v pozadí takhle ty zasněžené hory vypadají dobře, což mi i připomíná vlastně ten film, který se odehrává v Karlových Varech s tou černoškou, co má mít údajně rakovinu mozku nebo něco takového. Něco takového. A tam je i ten záběr na Grand Hotel Pub, za kterým jsou hory, které až nápadně připomínají Alpy nebo něco na ten způsob, takže to bylo trošku funny. Hlavně je větší sranda v tom, že já i hodně dlouho žiju takhle v Karlovarském kraji poblíž Karlových Varů a je docela dost velká sranda, když vás kolikrát turisti zastaví a ptají se, jak to, že tam ty hory nejsou, takže to je docela funny. Ale co se dá dělat, no, je docela zajímavý, že si nemyslím, že to byl nějaký úplně extra populární snímek, ale přesto se něco takového děje, s tím, že tohle jsem ale stalo jenom za život dvakrát, jo, že by se mě na to někdo zeptal, takže nic moc extra,
Nic moc extra velkýho, nic moc extra závažného, takže asi tak. Nazdar, děcka. Můžu vytáhnout pistoli? Ne, ty, voj. To je sedínka, ty vole, to je v kohoutku. Vyšší než sám Nathan, bude to kopat, mohla by být sranda. Zatáhni to za ocas, dělej, počkat, to se dá říct dvoumyslně. What? Tady se trošku teleportoval, takže ne, netahej ho za ocas, to by vypadalo trošičku divně, já musel bych tady hodit 18-kový rating. Just when I thought I had nothing left to lose. Nate! Oh, thank God you're all right! I'm sorry, It's all right. Elena, tell me you have some idea of what's going on. I mean, how long have I been here? Only a few days. I followed the tracks to the wreckage. What the hell happened? You were right about Chloe. Turns out she wasn't exactly looking to be rescued. Wait, did she do no, that? No, I have Flynn to thank for this. Schiffer Gudisha. Yeah. Yeah, got to soon. Come on, there's somebody who's anxious to meet you. So, our mysterious guest awakes. Nate, this is Carl Schaefer. How are you feeling? Good, thanks. Good. Please, sit. It appears you and I have much in common, Mr. Drake. Is that so? Yes. 70 years ago, I came here just like you, carried into the village near death, the last survivor of my company. I was hired to lead an expedition into Tibet to find the entrance to Shambhala. What they really wanted was the Chintamani stone. So, my friend, where did you find this? Borneo. Why? This is the key to Shambhala. It's the one object your opponent desperately needs, even if he does not know it yet. Well, I think he knows. Look, I'm very grateful for everything you've done for me. I really am, but I'm through with all this. So, they have beaten you, huh? Your quest is over? Yeah, that's right. What if it's only beginning? Where did you find this guy? Trust me, young man, your ego will mend. You're just lucky to be alive. Yeah, you know, people are always telling me how lucky I am. But the truth is, everything I touch turns to shit. Nate. No, Elena, I'm done. Now, come on, I'm through playing the hero. Your adversary will not give up so easily. He will not stop until he possesses the thing he desires. Oh, yeah? Well, more power to him. Power is precisely the problem. Some of the most fearsome rulers through history have possessed only a fragment of the Chintamani stone. Men like Tamburlaine, Genghis Khan. If a mere sliver could bestow such power, what would a man become if he possessed the stone itself? This is crazy. It's got to be what he's after, Nate. Then Lazarevich really is a nutjob. He's chasing a myth. And what if he's not? Elena, come on. Well, I mean, what if it's true? We've seen what he's capable of. I understand your doubt. You require proof. Something you can see with your own eyes. Tenzin, Tinsan Antara Tingonre. Find the remains of my expedition, and you will have your proof. Tenzin will guide you. Sure. Nyenyam de sho. Karachasong. I hope I live to regret this. Just come back in one piece. Don't suppose you speak any English, do you, pal? Looks inviting. What's it say? Do you touch anything? Why do I ask? Do you... Tesson? Yeah,
Not so good with charades, pal. Kukla, čo mega? Wait. Tenzin! Why do you need that? Medvěd? Něco takovýho? Každopádně Tenzin je docela fajn cap, jako už jsme v 17. kapitole, já tady nevím, kolik jich je dohromady, typoval bych možná tak 25. Což by znamenalo, že bychom už brzo teda se mohli dostat do nové epizodky. Každopádně jako už jenom za dnešní epizodu jsme dodělali tu jednu a rozdělali další, takže to je fajn. Já se jenom podívám, no jsme v polovině dnešní epizody, takže úplně pohoda. What you got there? Monzo di pa dreye beje dango. What? To si taky můžu vzít takhle, no, nebo on mi ho tam přehodí? Yeah, good luck, pal. I mean, that's almost impossible to... Oh, you did it. Nice. Se líbí, jak, mě se líbí, jak vždycky Nate'na dokážou nějakým způsobem takhle přechytračit, nebo ne přímo přechytračit, ale setřít, to je přesně to slovo. Tak šup Tenzine. Tenzine good guy, aspoň si dokážeme skvěle pokecat. Každopádně, co nemáme domyšlený je, jak se teďka dostaneme zpátky. Jo, já jsem si říkal, že tady bude schovaný pokládek. A takhle srp, kotva, nevím k čemu bych to přirovnal, nevím co, na co tohle by mělo být. Tyva, já už jsem se tam vidím medvěda, to byl zase Tenzin. Ještě mi řekni, že tady bude Yeti a pak si říkám, že bude nějaký nadpřirozeno doslova v každém díle, protože přeci jenom v jedničce jsme měli ty zombíky, což nebyla úplně moje oblíbená krata chvíle, to byla taková horší pasáž, řekl bych té hry. Tamhle vidím další svítidlo. Já to tam vidím blikat a jdu si proto. Ježiši, ne, vlci. Looks like we're on the right track, but there's nothing here. This can't be what Schaefer meant. Mazo tribunal ya tadundore. Pinedo. Oh, that way, sure. Those things bite, you know. To si děláš srandu, že nevylezeš potom stanu nahoru, tak jak se vám dostat tam teda? Well, pravděpodobně ten Zintar něco vymyslí. Tak s čím přijdeš, draku? Tady se nám nic neleskne, každopádně asi. Víš, a tudy jsme přišli, takže moje chyba. Ne, já to chci. Ne, přestaň se houpat. My se chceme tam dostat. Já se tam nemůžu dostat. Jak vidno. I když, nebo že by to šlo takhle? What the fuck, to jak mě to divně schodilo. OK, já nevím, jak se tam mám dostat. Jako ne, že bych to striktně potřeboval, ale hrozí mě to bejdí, když to takhle vidím a strašně mě to štve. Ale já se nemůžu houpat do strany. Chceš mi říct proč, Nate, ne? OK, kašlu na to, nebudu tady zbytečně zdržovat epizodku. Kvůli něčemu, co stejně nezbírám, protože tady v této hře mě trofky úplně moc nezajímají. Výborně, tady už to máme připravený, nevím teda za co se to drželo, ale... Sorry Tenzin, nechtěl jsem ti skočit na hlavu. Jo, hezky se chytí té ledové plochy, to je... Well, Nathan si asi dlouho nestříhal nechty, když je schopný si tam takhle pěkně zarazit. Každopádně jsem zvědavý, kdy na nás tady ty... vlčci vyskočej. More wolves. Fantastic. Já si taky říkám, hlavně my nemáme bouchačky. My nemáme zbraně. What did you find? Roddy Schaefer gave me him a touch. He's been dead a long time. Yeah, Dada. The Chintamani stone.
Must have been one of Schaefer's men. Wait, wait. What? No, we're gonna... Jen tak z ničeho nic se to samozřejmě pod náma propadne, no a teďka budeme muset na něco přijít každopádně, nějaká vyzdvihovačka, no jasně. Alright, I'll give you a boost. Mogo, někra nějaká. What? Já, pajinda. Yeah, I still don't speak that. Me first, huh? Okay. Tak to je změna tohleto. No. Jasně, já už ho chápu, Bejka, aby jsme to asi všechno vyšplhali my. No jak jinak, tady asi ne, co? Tam nedoskočí. I když tady? Jo, jasně. Tak jo, opatr dolů. Hele, jak se to začne za chvíli bortit. Zapište si má slova, určitě se to tady bude dít. Je více než jasné, nevím, proč skákal teda takovouhle dálku, ale OK. S tím, že za chvíli tady na nás pravděpodobně přijdou vlčci, takže na to jsem taky zvědavej. Tak, hezky nahoru, ladne tady teda požehnaně a ještě docela slušně držej. S tím, že co teda s naším kamarádem Tenzinem? Já myslím, že se tam to zachytí do prči, co vypadalo jako Římsa. OK. Moje chyba. Je, to si děláš srandu, že já tady to musím zase šplhat znova. Come on, já jsem fakt osel, to nejde říct jinak. Tak pojď, Nate, nesmíme zdržovat, není čas ztrácet čas, přeci jenom. A co se mi nedaří vymýšlet nějaké ty forky, ono přeci jenom, jakmile tady není Chloe, tak moje zásoba vtipů se silně omezuje, protože vtipy na ženy jsou přeci jenom něco, co je nadčasové. Ale já vím, že za to dostanu jedno pěkně strháno a samozřejmě si z toho dělám jenom a jenom srandičky. No přeci jenom, tohle to patří k životu, no ne? Okej. Jo, jasně. A co tady? Máš tady lano? Tak budeš ho brát? Come on, I'll catch you. To si děláš srandu, ne? Tak tohle to bylo za mě teda... asi jedna z nejvíc risky záležitostí, co mohli vymyslet. Neměl jsi být zraněnej, Nate, ne? Tady ho takhle v pohodě vyhazuješ. Stejně jako mně se líbí, že oni moc nepřemýšlí, jak se dostanou zpátky, že prostě nějak doufají, že to nějak vyjde. Pěkně Indiana Jones. Ještě jako... To si děláš srandu, ne? Tak to je poprvé, co jsme to nedali teda na první výžak a musíme se trošičku více rozhoupat, jo? Okay. We're even. Catch him, Maso. Not yet. Koukám, že ten zin je taky jako docela slušnej. Slušnej, co se samotného šplhání týče. Ajaj, ono tady bude něco horšího, než vlci pravděpodobně, už jenom podle toho zvuku. Výborně, to jsem šťastnej. Ještě k tomu, když nejsme ozbrojený, to je výborná záležitost pro nás. Ty krásu to jenom roztrhal a nechal bejt. What did this? Na kogu me. Kibja di seta. Shena tsabu resha. Yeah, come on. Ditatsen yabo mare. Tenzin, we gotta get moving. Jasně, jdeme přímo za tím, to je výborný nápad totiž. Jenom tady máš jako obrovský roztrhaný vlky.
se kterýma si to pohrálo jako by nic. A my jdeme samozřejmě i naproti tomu, protože proč ne, že jo, je to naprosto výborný nápad, ještě tady do tmy, kdy pořádně nic nevidíš, jenom. Why not, jako, why not, proč ne, že jo. Každopádně toho lezení je tady jako fakt požehnaně v téhle hře, to je normálně simulator lezení. Já jsem si toho vůbec nevšiml do té doby, než se to pohnulo. Fuj! Ty vole, já myslím, že to je skála celou dobu. Tak tohle to byl výborný kamerový úhel. All right, just stay here. Here. Sacha de la tombe, sir. Kámo, tak tohleto. Tohleto musím teda pochválit tvůrce, protože to byla bomba. Joj, to byl hezký hororový prvek. Z toho jsem se fakt docela lek. A myslím si, že by to mohlo být cokoliv, každopádně jo. Moje oblíbená kratochvíle typu, zase nevím kam mám jít. Jej! Tohle ledové království je teda absolutní bomba, co se tohle směru týče. Jako neříkám, že ne. Neříkám, že ne, každopádně hej, podíváme se tam. A tamhle nikoho vidím ležet, takže to bude pravděpodobně i to místečko, to bude... Jasně, teďka jsme odstřihnutý, že jo, no hele, jako dovolit tě tahat nebudu, protože přeci jenom je to tady zmrzlý jak něco. Já si pravděpodobně ani nebudu mít na výběr, no tak zkusíme to schválně přeskočit, aniž by se namočil, dobře, tak nám tady za chvíli promrzneš. To je taky superová kratochvíle. A já myslím, že se tam k tomu dostanu a pravděpodobně ani ne. Jsem čekal, že k tomu tělu se dostaneme z druhé strany a ono možná, jestli se tam dalo dostat, tak jenom tím, že zalezeme pod ty rampouchy. Což už samozřejmě momentálně teda nehrozí. A jo, nějak jsme se dostali nahoru, což je rozhodně benefit. A tady vidím něco se třpitit. Well, hezké, hezké, hezké. A tady je nakonec. A pistolka, stará německá bouchačka. P08, nevím, jestli takhle je její reálný název, ale... Každopádně mám i 27 nábojů, děkuji pěkně. Jako mě to bylo jasný, už jenom podle toho názvu, že tam ten borec bude Němec, ale... To co je za kozla? Pust ho ty dobytku. Proč mám pocit, že ten zin je mrtvej? Kámo, to kolik toho vydrží? Kolik toho tahle ta koza vydrží? Ne! Já nemůžu, já jsem se zasek! Mám neomezený náboje. On musí do něčeho vrazit, nebo? Samozřejmě už je po tenzinovi, že jo, výborný chlap to byl, je mi to líto. Ty nejdeš zabít, mám ten pocit. Kamo, jde to zabít vůbec, nebo? Co s tím mám jako dělat? Kamo, to není možný tohleto, ale... On ještě žije. Ty dobrá práce, pěkně jsi to nafingoval. A mě neměli jsme mít jenom 27 nábojů, jsme tam toho vystříleli s tou naší neomezenou municí.
jako dobrá houba na náboje, neříkám, že ne. Dobrá houba, jako já už jsem si říkal, jako, že ten Zinis je mrtvý, tak my nemáme jak vyšplat na ten žebřík, takže už jsem si říkal, jestli náhodou tu zrůdu nemám nějak nemám nějak nabejtit sem a vylíst třeba po hřbetu nebo něco takového. Každopádně nejsem zase nadšený z toho, že tady máme joj. Že tady máme nějakou takovouhle rohatou bestii. Ještě k tomu, když si vezme, jak dlouho ta parchantovina asi žije. Tak mě to i celkem fascinuje. A hele, vidím něco, vidím zase třpitění. Aha, to už je bouchačka. Nechci si ji vzít, umíš s tím zacházet? S tím asi nebudeš mě zacházet, viď? Well, jak jsme na tom časově? Jo, máme už 30 minut. No. Že bych to protáhl? Hele, našel jsem poklad, výborně, další trofej pro mě. No a myslím si, že tímhle s tím by se mělo teda zakončit. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí dnešní epizodky. V případě, že se vám líbila, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr, taktéž nějaký ten komentář pro algoritmus, já se hnedka vrhnu na natáčení dalšího kousku a jo, budu se na vás těšit, ať už u Uncharted nebo něčeho jiného. Dámy a páni, já vám tedy ještě jednou děkuji a uvidíme se zase příště, tudíž zdarec.